Jsou vždycky ty začátky, ty vole, já se musím jako rozejbat, víš? Rozehrát. Rozehrát, ano. Rozcvičku si musím dát, že tady oběh. Kči je, ty vole, to bych, ty chceš mikrofon? No, říkaj to tam lidi. Ne, nevím, radši ne, ty vole. Vole, na mě prší po něco dělat už. Ne, jdem točit, vole, já nevím mikrofon. Takže, čus lidi, zdraví vás tady fotr u dnešního videa. Ahoj, jdou k vám kuřátka a dneska doslova. Dneska to totiž bude kuřecí díl. Takže my dneska uděláme takový special v Praze, kde jinde, že jo, samozřejmě, kde bychom chtěli najít minimálně dva podniky, kde mají skvělý kuře. Jdeme na to? Jdem. Tak jdeme, pojďte lidi. Víš, proč jsme v podchodu? Víš to? No, protože venku prší, tyhle, tam lije jako z konve, to je šílený, to se prostě nedá. Tak jsme se schovali sem, aby jsme byli celý mokrý, aby jsme neměli mokrou kameru, ale hlavně kameraman, aby nezmok. Řekl jsem, jak se jmenuje podnik? Ne. Chicken, a je to tady v Davicích, jdeme se tam podívat, pojď kamera. Takže my jsme přímo před podnikem a jdeme se pojít dovnitř. Co? To máme ještě říkat, když prší, pojď si. Pojď se. Takže my jsme uvnitř, a je to takový malinký bistro nahoře, tam je to fakt prťavý, ale tady dole, když jdete po schodech hodně hluboko, tak se dostanete do tady toho prostoru, kde si můžete sednout. Nabídka jsou vlastně jak grilovaný kuřata, ale pouze prsa. Když je chcete, dají vám je zvlášť, ale nebo vám je dají do sendviče, anebo samozřejmě smažený kuře. My jsme si dali i smažený kuře, dali jsme si i grilovaný prso, ale to prso jsme si dali do sendviče, protože k tomu byla příloha jako hranolky a ty už budeme mít k těm smaženým kuřatům, takže by to bylo všechno takový smažený. Tohle si myslím, že bude mnohem zajímavější. Koukej, jak jsem za ně malinký. Ve škole, jak malinký školáček, takhle jsem seděl v první třídě, také na fotku. Teď ji tady vidíte. Takovýhle zrzek jsem byl krásný. My už jsme tady na tom kanále občas nějaký ty stripsy měli, ale je to zase dobrý ukázat, že některé ty podniky, a jich poměrně hodně, dělají smažený kuře, který ty stripsy jsou samozřejmě na tý jakoby lepší úrovni v tom smyslu, že je to naložený třeba v podmáslí a tak dál. Tyhle ty zrovna v podmáslí jsou a jsou naložený i v podmáslí ty prsa. Tak máme tady jídlo, kamaráde, a to je co jako tohle? Tady mají chovají dinosaury někde? Nebo to je stehno z dinosaura, nebo z čeho to je? To je malinký ten, jak se jmenoval, ten T-Rex, ne? To je z malého T-Rex se to stehno. To stehno je obrovitánský. Máme tady vlastně ten talíř, kde máme stehno, máme tady křídla a máme tady stripsy. Je to vidět, že to je tady jako hodně obalený, jo? Že tam vlastně jakoby hodně toho obalu. Jsou to vlastně toto stehno, to je ta Louisiana, myslím. Máme tady omáčky. A pak tady máme ten sandwich, což teda já jsem si jakoby opravdu představoval jakoby klasický sandwich z toastového chleba. Ale tak je to sandwich, protože v Americe se tomu říká sandwich, neříká se tomu hamburger, protože tohle vlastně jakoby úplně hamburger není. Sandwich by měl být z guacamole, další omáčky, jejich sýr, sírový chips, slanina. Vypadá to docela nabušeně, no a tady máme to pterodaktylí stehno, no. Jestli mě naštveš, tak tě s tím praštím po palici, jenom mě tě s tím zabiju, ty vole, jako neštvi, ty vole. Obalou si to tady sami, máme tady za sebou i rovnou i kuchyň, takže jsem viděl paní, že to obaluje čerstvý. Jako to nezní špatně, jako, ale vypadá to, ty vole, jako, vypadá to hrozivě. No nic, já bych radši ten strip zvochutnal. No, asi tak měkký úplně není, ale jo, nic zvláštního. Hezky kořeněný, ale. A jako rozhodně to chutná líp, než to vypadá, člověče. Mají to naložený v podmáslí, je to tam cítit. Není to takový ten úplně klasický šťavnatý strip, ale že by to byla nějaká sušinka, to zase taky ne. Ten obal je dobře kořeněný, ale je moc tlustý na mě zbytečně. Jo. Je vidět, že to dělají tím stylem, že vlastně obalají to v mouce, pak to dají do vody a pak to zase obalají v mouce. Ono by se to takhle správně jakoby dělat mělo, třeba v KFCčku to takhle dělají, ale mě to třeba nechutná, mám radši jenom jeden obal. Zkusím tu jejich omáčku vlastně z jalapeno z papriček. Tu si dělají sami, tu mají vlastní, což je super. A se k tomu člověče i hodí jako. A jako není to od vás jako, že by si řekl jako, že by si z toho musel jako sednout na zadek, ale je to docela dost, no. Tohle všechno jídlo vlastně, co tady vidíte, nás stálo nějakých 750 Kč. Myslím, že tohle když sníš, tak můžeš jít. Nevím kam, ale můžeš. Hele, na to, že to má vlastně jako poměrně dobrý hodnocení, tak je to takový jako, že zatím nic moc, no. Hranolky samozřejmě z mražáku, ale dobrý. Jsou to takový s tou slupkou a jsou i chutný. Já jsem zapomněl na tuhle omáčku, jak se jmenovala, čověče. A je to vlastně taková blinková omáčka. A on to má svůj název, ale já jsem zapomněl. Ta omáčka je zajímavá. My jsme měli třeba stripsy v tom, když jsme byli teď v té americký s Honzikem, tak to byl strips, tyhle, na který bych tam jezdil jako furt. Tohle je jako zvláštní. Jo. To je docela tmavý. Na to stehno, tyhle. To vypadá jako to je brutalita, se to bojím. Já se s tím bojím cokoliv dělat, jako. Tak mám se to zakousnout, jo. Ty vole, to bude horký. Hm?
to je masný, to je jak prase, vole. Je to ultra masný, ale jako ultra, kámo. Stehínko, to je hodně jako blbý název, jo, protože to stehínko není, že jo. To je kravý prdel, vole. Tohle je vlastně nesmysl. Udělat takhle velký stehno, obalený, vlastně není úplně dobrý, protože ta chuť se do takového velkého stehna jen tak nedostane. Takže za mě to je takový jakože zbytečně velký, jako, že by mě to jako oslonilo to úplně ne. Ty to úplně cítíš, jak je to těžký, ty vole, jak je to přesmažený úplně, vole. Víš, jak je to úplně, vole, ne jako, že to bylo přepálený, to ne, to vůbec, ale jako, tak je to těžký, ty úplně. Prosím. Hrozně moc tý strouhanky zbytečně, jako jo. Ale pojď na to křídlo, no. A to jsou taky, kde to berou ty křídla, ty vole. Tady mají fakt nějakého pterodaktyla, nebo to, co je ze pštrosa, nebo co, ty vole. Je strašně moc tý strouhanky zbytečně. Zbytečně tlustý obal, jo. Křídlo docela dobrý. Hezky měkoučky. No, oni tam mají u toho názvu napsáno Farm Food. Nevím teda, jestli mají to jídlo jako z farmy, nebo jestli to jako jen tak jako je název, jako aby to bylo moderní. A jestli tohle někomu roste na farmě, tak je to na nějakým, vole, radioaktivním, vole, ložisku. Může se tady tomu říkat ještě kuře, je to bezlegální. Ale přece nemůže být kuře, ty vole. Musí být takovýhle kuře někdy. Kuře je takhle malý. Geneticky modifikovaný. Geneticky upravený kuře. Mm-hmm. Aha. Mm-hmm. Pak se můžeme divit, že ty mladý holky dneska ve 14 mají větší prsa, než jich máme, vole. No hele, já bych teda ochutnal ten sendvič. Já si myslím, že sendvič bude asi lepší. Já bych ochutnal ten sendvič, kamaráde, no. Tam je guacamole a tady ten sírový chips, sleduj to. Obrovský sírový chips, no už není tak obrovský, já jsem teď kousek sněd. No a grilovaný prso, který je taky naložený prý v podmásný, jo. No jako je to pořez teda, to se musí nechat. Ty vole, slanina, guacamole. Guacamole miluju, kamaráde. To radši vyndám, to bych si pích do krku, já se znám. Ale za mě prsíčko by mohlo být teda vodost měkčí a jakoby šťavnatější. Je to takový malinký umroucaný prsíčko, takový vysušený. No jako kamaráde, to, že jsme tady asi sami, asi má nějaký svůj důvod. Ta houska je na prd, podívej. Já jsem úplně zmáčkla, no. Ale co mají skvělý, je to guacamole, to mi chutná. Naprosto výborný. Sírový čips je taky dobrý. Je to taky suchý, no. Jako to kuře tam moc necítíš. A mě strašně chutná ten sírový čips a to guacamole. A je to prsíčko, je takový slabý, no. Tak já ho chtěl chutnat samotný. A je to prsíčko, on si představoval trošičku jakoby víc šťavnatější a větší. Víš, že nebude úplně takhle jakoby rozkrojený na půl, že tam bude třeba v celku, že bude hezky ogrilovaný, že bude hezky šťavnatý. Já bych ho třeba zatáhl na grilu, dal ho na chvilku malinko do trouby, no, aby bylo prostě vevnitř hezky jakoby měkký, šťavnatý. Bylo by to super. To je guacamole omáčka, je výborná, ten sírový čips je taky skvělý. Ale prostě celkově to dohromady, prostě jak je to prso taky bez chuti, není ani slaný vlastně, není vůbec ochucený, tak to vlastně nemá jako žádnou chuť, jo. Co se týče těch stripsů a tady toho, tak mě teda štve, jak jsem říkal na začátku, že je dvojtej, protože ten dvojtej obal za prý se z toho kuřete loupe, to je první věc. A druhá věc je vlastně, neprostoupí vám ta chuť úplně dovnitř, jo. Pokud je to takhle velký stehno, tak vlastně tu chuť nebudete mít až v tom stehně a vlastně takhle velký stehno jako obalovat si myslím, že je úplně totální nesmysl. Tohle mě opravdu nevzalo, to bych si asi určitě znova nedal na 100%. Tak ono to hodnocení nějakých 4,2, no, je tam poměrně dost recenzí, asi nějakých 1000, no, tak jako od to asi není úplně co moc očekávat. A já na druhou stranu zase, že by to byla nějaká katastrofa, to úplně ne, ale že by to bylo jako dobrý, tak to taky ne. Kameramane, je to tvoje. Tak tohle mi necháš, jo? Vždycky ti nechám, koukej. A je to kuře suchý, prostě, jo. Jež, to je suchý. Jdeme ven a ještě si k tomu možná trošičku řekneme venku. Takže my jsme venku a místo deště padá sníh, skoro takový nebo jde se sněhem, což je fakt výborný. A co k tomu říct? Já nevím, no, takový nic moc, jako takový nedochucený. Co se týče sendviče, tak tam jste viděli, že to prso bylo fakt suchý. Jinak jako ten sendvič nebyl zlej, guacamole dobrá, jo, slaninka, sírovej čip, super. Ale že by mě to úplně nadchlo, kamaráde, to zase úplně ne. No a já si myslím, že tady z toho videa to bylo asi všechno. Viděli jste jakoby dva typy kuře, viděli jste smažený kuře, grilovaný kuře. No a komu se video líbilo, tak ať dá like, kdo by chtěl vidět další videa, dá odběr. A tady vás tady fotr, tady Kateřina, můžeme jet, ne už. Co? Zase to je odfláklý. A už je kašlu, ty veď prší, pojď, sněží. Koukej, jak jsem mokrej. Foťák je mokrej, ty jsi mokrej. Diváky nezajímá. Diváky to nezajímá. I kdyby tady lítali, vole, stromy, vole, a vychry, tak prostě tady fotr musí udělat pořádný konec. Přesně. To si chtěl říct tím. Tak diváci, nezlobte se, ale fakt prší. Jdeme, čau.